rybičky utekly vodníkovi. On je neuhlídal? Ano. A co dělal? On spal? Ne. A co on mohl dělat? Uklízel. On uklízel, chudák. On uklízel v rybníku a oni mu mezi tím zdrhli. Takhle opatrně. Aha. No, no, ale tak můžeme použít tady nožičky, když je máme. Tak. Když takhle bude nahodě, takhle to nám dám. No, tak dobře. Dobře. A ty lepičky utíkají. Jsou to lumpičci. Ano. Lepičky, lepičky. Rybáři jedou. Jo. Tak honem do rybníčku. Tak, super. A jdou do vody. A páš pál. Vodníček. No jo, on usnul, to se stává.